Občanské sdružení Jana 23. připravilo na sobotu 24. května od 13 hodin aktivní odpoledne pro rodiče s dětmi s názvem Všestranná rodina. Odpoledne bylo zaměřeno na řešení krizových situací v rámci rodiny a odehrávalo se na dopravním hřišti u základní školy Smetanova a v okolním parku. Pozvány byly různé organizace, aby pořadatelům s přípravou tohoto odpoledne pomohly a vytvořili situační stanoviště, kde mohly skupiny rodičů s dětmi řešit konkrétní krizové situace. Například ošetření lehkých zranění a resuscitace pod dohledem zdravotníků rychlé záchranné služby, problematických okamžiků v silničním provozu s městskou policií Hlinsko nebo požární ochranu pod vedením hlineckých hasičů, kteří zde předvedli také svoji techniku společně se záchranáři a českou policií. Jedno ze stanovišť připravili a kontrolovali také hlinečtí skauti. Návštěvníkům této akce se zde prezentovala také záchranná stanice volně žijících živočichů Pasíčka.